Hello, já jsem kotuji a vítejte do videa z hry World of Tanks. Tenkrát jsem tady na test serveru s tankem Hory 3, což je T10 japonský stíhač tanků, ale to teďka není důležité. Koukejte na tohleto. A tady mířím na stres vagóna, hezký spodního plátu, oheň. Tady T62 najíždí na plném životu, bych ji tady taky rád trefil, čekám až nabiju, a 62 pěkně na plném životu. Šup do zadku. Do motoru oheň, Náhoda? No to zase taková náhoda nebyla. Tohle video se totiž nevěnuje tomuhle stroji, ale věnuje se to nové posádce, respektive novým skillům. A dneska máte na posádce nově možnost natrénovat na velitelovi Eagle Eye, což teda šlo už předtím. Takže teďka to má nový efekt, že vy můžete zvýšit šanci na poškození nepřátelských modů nebo členů posádky o nějakých 5%, případně tady tu ukazuje 575, což předtím nebylo. A u střelce, tak už předtím jste měli možnost využít tady ten, sper, tady ten perk, DDI, který ale zvyšoval tu šanci na poškození modů o nějakých 3%. Teďka víte, že to ukazuje 12,7%. Je to teda respektive 5 a 10%. A když máte věci, jako jsou bratři ve zbraní, jídlo, ventilace a podobně, tak vám to tu šanci zvýší. Plus tady ty perky se kombinou dohromady, takže teďka třeba tady u toho stroje mám plus 18,45% šanci na to, že poškodí nepřátelský modu nebo, nebo člena posádky. V bitvě, kterou jste viděli, to bylo ještě o procentní bod menší, protože jsem tam neměl dotrénout tu posádku, tak jsem to dotrénul, abych viděl, na kolik se to může dostat. A tady to není ještě vrchol, na co se to může dostat. Já tady mám, jak jsem říkal, bratry ve zbraní, a mám tady jídlo. To je vlastně jediné, co to zlepšuje. A vy můžete používat i ventilaci. A bonovou ventilaci můžete používat, která zlepšuje tohleto. Plus můžete používat směrnici na ventilaci. A najednou z těch 18 máme 20%. 20,2%. Takže já mám o 20,2% větší šanci, že poškodím nepřátelský modul nebo člena posádky. A to je vodost. Ono asi nejsem jistý, jestli většina lidí ví, jak funguje poškozování modu ve World of Tanks. Jsem tady na, vo, gaming Wiki. A ono to funguje tak, že vy sice, i když ten modul přesně trefíte, tak i když ho přesně trefíte, tak máte určitou šanci, že mu to nedá vůbec žádný poškození. Respektive to neplatí na pásy. Pásy, když trefíte, tak je vždycky poškodíte. Nikdy je už sničíte, nikdy ne. A tam to funguje vždycky. Ale na ostatní moduly, tady máte, že jo, třeba na motor, je ta šance, že to trefíte ten motor přesně, takže ho poškodíte šance jenom 45%. To samý plejový nádrže, to samý tady periskop, rádio a tak dále, tady dělo, případně munice, tam má jenom 27% dokonce. O, pak tady členové posádky 33% a tak dále. Jo, takže Ono i když se přesně trefíte do toho, co potřebujete, třeba motoru a tak dále, tak furt je šance, že to nepoškodíte. Ale s těmi skilly, které zvětšují o 20%, ta šance je mnohem větší a tak se mi, když jsem hrál tady toho, tady tu desítkovou japonskou TDčko na tom testu, tak se mi stálo v každý bitvě, jsem měl aspoň dvě zapálení aniž by se o to nějak snažil. A to je tank, který má jako ne tak rychlý nabíjení. Si představte, že bych měl tank jako objekt 140. Tam to budu sekat jako neuvěřitelným způsobem. A zase, jako ono to tam říká, plus 20% šance na poškození. Takže nevím, jestli to je jako plus 20%, což by znamenalo, že tady je plus nějakých 9% nám to přidá, nebo jestli je to plus 20% bodů. No ale tak jako tak nám to zvýší tu šanci víc na víc než 50%. Teď už je to ten motor, plojový nádrž a tak dále to sedí, když jsem viděl někoho to testu že střídali do plevojí nádrže tanku, tak většinou každá druhá rána ten tank zapálila. Takže by to tak nějak sedělo, že, jsme, že se dostaneme na víc než těch 50% tady. Jedná se tedy o tady ty dva skvěry, tady o specialistů, který teda umožní identifikovat po ty poškozené moduly, to bylo jako předtím, akorát to že teďka se ty aktivou instantně tady ty věci, teda respektive nemusíte mít na 100% a už ten efekt to má, akorát ne, ne tak dobrý a zjišťuje to ta o 5% poškození nebo šanci na poškození. A to samý střelec, tak víte, že u střelce máme toho kanoníra, že se ša to šanci na kritické poškození nepřátelských modů a zraničení posádky. Na všechny typy granátů mimochodem. To dřív nebylo, takže to znamená, že budete palit hečka třeba s artinou, tak máte mnohem větší šanci, že budete nepřátelé poškozovat a zapalovat. Jo, to si nebo záleží s jakým typem hečů, tam mají ty speciální hečka tak dále, ale jo, nevím, jestli to je úplně dobře. A jste tohle, já to jsem se to nějak nesnažil, když se o to budete snažit, tak jako tohle to bude dost nepříjemný, jako ta šance budete hořet o hodně víc, bude to hodně víc vybuchovat a tak dále. Wargaming na to v podstatě myslel, aby máte možnost, jak se tady tomu postavit. Řidič má skill preventivní údržba, což mě už teďka, akorát teďka je ta preventivní údržba dost lepší. Takže to naopak snižuje šanci na kritické poškození polových nádrží o 15% a šanci na, na to, že se motor zapálí o 30%, a nabíječ má od jak živá ten skill bezpečný ukládání, který je teďka silnější, předtím to bylo nějak, já nevím, si 10%, 15% nebo něco takového, že zvýšil výdrž bedny z municí, teďka je to 25%, takže pokud budete mít tady ty dva skilly, tak to v podstatě vynulujete. No, že si představte, že budete mít člověka, který tady ty dva skvěle nemá, a naopak vy proti němu pojedete a budete mít ty skvěly tady, ty, jakože to specialistu a toho kanonýra nebo co to je. Tak vy je zapálíte velice snadno a oni naopak vás zapálí velice složitě, protože vy, tu šanci budete mít sníženou na sebe a naopak na ně budete mít zvýšenou. Takže tady už vidíte, začíná být trochu nevyrovnanost. Když budete mít stroj, který má hodně členů posádek, jako třeba tady to japonský TD, který má, víte, že má hromadu členů posádek, tak to není takový problém. Když je to TDčko, takže teoreticky byste to chtěli mít maskování. Když by to byla hevina, hevina, která je, která nepotřebuje maskování, tak vlastně byste si mohli ten perk ještě ušetřit a stačilo by vám dejme tomu pět těch skillů, nebo čtyři a půl nebo něco a budete úplně v pohodě. Tady u těch tereček je to dejme tomu trošičku horší, potřebujete to maskování, když nevím, jestli u těch Japonců. Tady to jako docela jde, dejme tomu na no, když těch pět už je docela dost a rozdíl mezi tím, jestli to jeden, dva skily a pět bude znát, ale dejme tomu, že tady je to je jako relativně realistický. Jenže oni jsou i tanky, kde to bude trochu horší, řekněme. Já jsem vzal teda popravdě trochu extrémní případ a to je Manticora, která má pouze dva členy posádky. A tady máte nabíječ toho řidiče, který je řidič a nabíječ, takže intuice na něj půjde. Můžete mít teda skily toho řidiče, a ah, nabíječe. A pak tady máte i velitele, jsem si Máte i velitele a ten velitel má skilly jak velitele, tak i radisty, tak i střelce. To tady úplně dobrý není, jo. Takže tady potřebujete plus ještě ty obecní, jako jsou opravy. Takže tady potřebujete teďka uh, docela do skillů. A viděl jsem nějaký kalkulace a že abyste měli toho jako tady všechno u toho velitele, tak Potřebujete nějaký miliardy skill nebo miliardy zkušeností. musíte hrát jako třeba strašně moc let, abyste to udělali. Jo scháně tady ukážu, kdybych to tady chtěl zvětšit, což teda nemůžu, protože musím vybrat to, nějaký skill, vyberu třeba ten Deadeye. A když to chci zvětšit, tak zavolní zkušenosti do 100% je 156 tisíc, to docela jde, dejme tomu. No, to máme teďka jeden, dva, tři, čtyři skilly. Teďka vyberu nějaký další skill ten pátý, když ten pátý chci zvětšit na 100%, tak už to stojí 672 tisíc zónej zkušeností. A ty volné zkušenosti má ještě násobič, takže oproti tomu normálním zkušenostem, když to děláte, tak je to ještě jako lepší. Kdybych tady dal třeba ten snapshot, to je jedno. Tak ten další skill už bude stát 1 300 000, se to vždycky zdvojnásobí. Jo, vlastně to, je exponenciálně, takže tady pak bych dal třeba tohleto. se bych to chtěl zlečit, tak už to je 2 600, je to je furt dvojnásobek, dvojnásobek, dvojnásobek. A máte to sami jako z té staré příhody, že byl nějaký ten, co je za egyptským panovníkem a chtěl za měnu vždycky, co se vejde, nebo chtěl jedno, jednu tu jedno zemko líže a vždycky to zdují násobit na šechovnici, tak to je vlastně to samý, jsem mu vysmál, že to je málo, v začátku to bylo málo a pak to bylo tolik, že to nebyl schopný ten panovník zaplatit, takže tady je to je vlastně to samý. A to je problém, já už jsem tady předtím dělal video o tom, o posádce 2.0, když to hrozilo poprvé, to bylo, to bylo 25. července 21, takže nějaký dvorky roky zpátky. A, a tam jsem to docela skritizoval. Wargaming pak s tím přestal a teďka to znovu dává do hry. Já jsem říkal, že je to problém. Proč je to problém? Na no síla současného systému je v tom, to jsem taky říkal v tom videu, že ty skilly, co máte, tak oni nejsou moc dobrý, takže ono je skoro jedno, jestli máte tři skilly nebo máte šest skillů, protože ty další poslední tři skilly vám nic moc nepřidají. Já třeba teďka u jako kolikrát nemám ani jako co dávat, když mám no třeba 4 5 skillů u heviny. tam už moc není co, ale Wargaming teďka to udělal tak, že máte tady spoustu skillů, které jsou dost dobrý a chcete je. No třeba u je praktičnost chcete, chcete možná vše abyste se bránili tomu poškození těch nebo ochránili velitelé, specialistů 100% chcete teďka. No, tu tu, tu detekci, popravdě řečeno 5%, nic moc, jako to asi ne, ale třeba u řidiče 100% chcete inženýra, protože to je pak jako, úplně prostě potřeba, to je jeden z nejlepších skillů, co je tady, jako to je strašně dobrý, to je ten skill. Jo, možná byste chtěli třeba tu plentní údržbu, teďka byste se chránili proti těm kritickým zásahům, byste chtěli. U střelce určitě chcete kanonýra, jemné míření, teďka o 15% zvyšuje, snižuje otáčení věže. To je hodně, když vezmete k to, že ono, když má, tam dáte ještě ventilaci, jídlo, bety ve tak se dostanete třeba na 20%. A to už je to samý efekt, jako máte normální stabilizátor, co se týče otáčení věže. Stabilizátor teda ještě k tomu dělá, že to pohybovo za pohybu zlepšuje, tak to není jako úplně to samý. A když budete mít tanky, jako například Centurion 71, který má teďka po zlepšení dost dobrou přesnost za pohybu, ale příšenou běh otáčení věže, tak tady u to ten ský udělá jako hrozně moc, to vlastně dáte jako stabilizátor navíc pro tady ten tank, tomu strašně moc pomůže. Většina těch tanků, nebo v dnešní době spousta tanků má naopak tady to během otáčení věže fakt dobrý, takže to nebude potřebovat, ale u tanků jako je třeba tenhle, tak to bude sakra znát. Potom tady máte koncentraci, což vám v podstatě dělá, že o 2,5% zlepší přesnost. Když máte normálně ten, tu věc, co vám zlepšuje přesnost, to v lepší míření, nebo jak se to jmenuje, to vybavení, tak pokud není bonusovým sotu, tak to dá 5%, takže tady to je vlastně půlka toho, což je taky dost. Teď takže to zase, zase to zlepšení bratrám ve zbraně a všem ostatní, takže to jako má dost velký vliv. Rychlý zaměření o 2,5% po řečeno nebude znát v podstatě vůbec, ale taky to může pomoct zbrojí a tak dále, to je v podstatě k ničemu popravdě. Uh, a to samý tady se u se budete chtít boj blízka, o 2,5% z na nabíjení jste u blízku nepřátel. vyladění grátu tohle teda tak nic moc nedělá, ale zvýšuje vám to v podstatě efektivně průměrný poškození, průměrnou průbojnost o nějaký 1%, takže to taky jako může být fajn. Partizán je další skill, který je problematický, protože tady ten, ta, skill nedělá v podstatě nic, pro drtivoč 90% tanku ve hře to neudělá nic, ale pro 25 to má docela dobrý efekt. Pro E25 má hodně dobrou kamufláž po výstřelu a s tím skillem, no, on to může vlastně ukázat. Tady mám E25 na testu. Bez toho skillu máme kamufláž po výstřelu nějakých. Když stojím a mám aktivovanou tu kamuflážní síť, tak je to 25 a 144. S tím skillem, když ho tady vyberu a dám ho a dám ho teda na max ještě už nemám. Tak se dostaneme na nějakých 28,337. Bez ventilace a tak dále. Jo, ono to dá plus 10%, ne 10% bodů. Jo, když máte tanky, který mají tu kamufláž po už fakt špatnou, jo, což je většina, nejenom jak pan to ten jo, to asi ta nejhorší, a drtivá většina tanků má fakt špatnou kamufláž, tak to neudělá skoro nic, to nebudete znát. Ale tady vám to dá navíc další uh, skoro, teď paní, proč se tady neukazuje, jo, tady, 1,188 uh, tu kamufláž po výstřelu, což může být docela znát. S tím a tím, když budu mít proti sebe nepřítele, co má 400 metrů dohled, tak mě spotne, když budu střílet až na 300 metrů, nebo 308, abych byl přesnější, na 308 metrů. Nezapomeňte, že by to šlo ještě dále zlepšit, kdybych tady měl ventilaci, směrnici na ventilaci, kdybych tady měl ten skill, který mi zlepšuje to, že jsem blízko spojenců, tak mi to zlepšuje všechny dovednosti posádky. Kdybych tam ten skill neměl, tak mě spotnou na 311 312 metrů, takže si přilepším o nějakých 11, 11 metrů, o kterým mě spotnou později. Což jako není až tolik na první pohled, na druhostanu. Proč přidat do skill, který u většiny tanků neudělá nic? Zlepší vám to třeba o metr, ani ne. A u jednoho tanku to zlepší vlastnost, kterou jako zlepšat nepotřebujete, protože je dost toxická. A přes, když budu proti pětkovým tankům nebo při nejhorším osmičkovým, tak mě zase o to hůř spotnou. Jo, to je prostě špatně a designový skill. Jo, pro drtivé drti většinu tanku nic nedělá, ale je to jeden tank, který, u kterého to zhoršuje už tu jednu vlastnost, která je už tak dost jako silná. Takže to je naprosto chybný dohy předávat. Nesmysl. Ne, no, to, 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 to není chyba, to je prostě špatně. No a těch skillů tady máte více. Co je třeba dobrý, že teďka hašení je skill jenom radisty a ne všech členů posádky, to jako chválím. Tak je to, co jsem říkal: ta týmová práce, nebo pokud jste takový tenka hodně spotujete, tak expert na komunikaci dělá podobnou věc. A ta týmová práce zvyšuje o 5%, což znamená, že to zvýší o, o ventilaci, o základní ventilaci, co není bonusovým slotu. Takže to je taky, jako bude doznát. No a. Co chci říct? Co je tady na tom dobrý? Wargaming předělal skilly, aby byly vhodně víc užiteční a máte tady teďka v hodně víc skillů, které jsou použitelný. Což teď, do teďka nebylo. To je fajn. Na druhou stranu, vy, abyste těch skilly měli, měli hodně, tak potřebujete strašně moc zkušeností. Doslova miliony zkušeností. A bude tady velký rozdíl mezi hráčem, který ty skilly nemá a který je má. Ono jako takhle, to dělá, dělá to maličko. Všechno. Když to zkombinuje, tak už je to znát. Plus, jak jsem říkal ve svým videu, jo, už to začíná být moc, nějak jako rok zpátky, rok a půl. tak ono to není jenom, že máte tady skilly a tak dále, ale máte tady těch věcí, je dál tím víc, jo. máte tady základní vybavení versus bonový vybavení, máte tady nějaký průmný tank versus hodně silný tank, máte tady směrnice, všechno možný a ty skilly, jo, ten, ten rozdíl mezi těma hráčema, co tak nějak jako začíná, nebo tady to nemá, a tím hráčem, co to mají, už jak se to poská dohromady, tak už je začíná být celá obrovský. A to je blbý. Proto říkám, současná síla toho systému z posádky je v tom, že ty skvěly jsou tak špatný, že prostě když máte 3 a 6, tak to je to jedno. Tady už to jedno není. No, tady to bude sakra znát už jeho. Plus je problém těch vozidel. Když máte tank, který je těžký tank, má hodně členů posádky, tak ty získá v pohodě. Když máte lehký tank nebo tank, co má málo posádky, tak se může jít kouzat. úplně, úplně věteli, takový tank. Já bych tady to by se dalo vyřešit podle mě dvěma způsoby, nebo respektive kombinací dvou věcí. A to by, jedna věc by bylo, že bychom udělali limit na to, kolik těch, perků můžete mít. Aby prostě nebyli hráči, kteří mají 8 Jo, tady vidíte, že už mám na terénu 3. A ještě bych mohl 1, 2, 3, 4, 5, 6 u velitele, a to je jenom velitel. Takže bychom dali limit, že třeba by bylo jenom 5 perků maximálně, nebo 6, aby nebyl takový rozdíl mezi tím, kdo má začíná s tou posádkou a kdo jí má na max. A ještě bych to zkombinoval s tím, že protože potom by byly tanky jako třeba Manticora, které by neměly možnost získat spoustu perků, které jsou potřebný, že bych předěl posádky, aby každá posádka byla takováhle jako ty grape, že máte prostě každý otočená posádky, který má tu svoji roli a, nekombuje, a je vždycky jenom jeden a, kombi, a nekombinuje se to. Že máte velitele, máte tady střelce, máte tady řidiče, máte tady radistů, máte tady nabíječe. Tím by se to vyřešilo. Neměli bychom tanky, které jako je Manticora, které, který jsou extrémní, mají um, s tím problémy uh, s tou posádkou, kde je ta Manticora, tady, která je strašně přetížená, a bylo by to hodně víc férový, protože takhle jsou tady ty tanky naprosto zbytečně trestaný. Jasně, nebylo by to realistický, ale jako řekněte mi, jak se třeba tady do toho stroje, který vypadá, že bych se tam nevešel ani já sám, jak se do toho vejdou tři lidi. No nevejdou a tady ta hra není realistická, takže já nevidím problém v tom, proč by nemohl každý tank mít pět členů posádky. V posádce 2.0 v té původní odgenka tady to myslel a nedávno tam t vlastně změnil to, že nebyla posádka, ale byl velitel. jako víte, tady byl velitel a pak tam byly ty bonusy. Tam byl problém s těma bonusy a s těma instruktor instruktorami, který byl taky kompletně jako nevyvážený a pay to win a byl velitel. Což jako řešení je, akorát tam je jako, mi přijde škoda, že pak máte jenom toho velitel a ty unikátní členové posádky zmizí a nemůžete si to dělat tak jako podle sebe. Jo? Že tady ten velitel se upoutá školu pozornost. Když, to, když máte nějaký unikátní členy posádky, tak zkrátka se tam schovají, to není úplně dobře. Tady bych tady třeba na tom horem bych přišel tady od všechny ty unikátní a zůstal by tady jenom King Baboon, jo, což to prostě nechci. Takže to moje řešení jako není ideální a myslím si, že tom, jak to Wargaming prezentuje, takže by to bylo rozhodně lepší a mnohem víc férový. To ale není všechno, co jsem k té posádce, co při připravuje, chtěl říct. Ono je tu ještě jeden problém, který je možná ještě větší, než to jsem říkal do teďka. Wargaming totiž rozdal všem, nebo tady na tom testovacím serveru, když jste chtěli změnit ty, když jste chcete změnit ty, skilly, tak rozdal 12 tady těch přetrénovacích prostě těch příkazů, který má možný změnit tu ten skill posádky 12 a každý musíte použít každý funguje ne na celý tank ale jenom na jednoho člena posádky ale si představte, že máte 300 tanků posádku máte třeba na půlce z nich takže vy já tak udělám kolik tady mám třeba 6 členů posádky nebo kolik jich je takže udělám dva tanky předělám ze 150 kvůli něčemu co Wargaming mění o co, o co jsem nežádal a co je jeho chyba No to je naprosto jako proti protizákaznická taktika od gamingu. Obecně, když je základní do firmy, když máte jako, určitě aspoň minimální pochybnost, že jste vy jako firma pochybili, tak musíte, i když si myslíte, že třeba ne, tak vy musíte být kdo to, tomu zákazníku je odpustí, abyste nevypadali blbě. Working to je změní něco naprosto zásadně, a jako my za to má být trestaní, protože kdybyste to chtěli pak měnit, tak potřebujete jinak použít zlaťáky, což i když na každého člověka stojí 200, případně 100 v akci, což je furt strašně moc a strašně práce. Nebo byste případně mohli použít tady to, ale tady to znamená, že vy ztratíte miliony zkušeností. Takže když přijdete o 10% ze všech těch, co jste naskoumali, takže miliony zkušeností přijdete a to fakt jako není dobrý. Já vím, že to je testovací server, takže možná na se serveru to bude jinak. Wargaming, co by mě udělat, by mě udělat něco ve stylu, že ne, že tady ty přetrénování, ale že to všechno resetuje, všechny členy posádky od začátku resetuje a vy si to tam musíte dát. Nebo by teoreticky mohl dát možnost, že si kliknete, že to resetuje všechny, a nebo bude ten možnost, že to resetuje jenom tomu, koho si vy vyberete, aby to zbytečně komplikovalo hráče, protože bych měl jako přidělat posádku 150 tanků, tak je to jako dost práce tak by tam měla možnost, že buď se to je rovnou všechny, nebo že vy si to budete pak jak budete chtít. A ještě vzhledem k tomu, že to tak změnil, by měl dát, že k tomu by měl dát třeba čas, měsíc, dva, když si ty skilly můžete to jak chcete, abyste si to vyzkoušeli, protože tak je velká změna, je zkrátka velká změna a Wargaming musí nějak jako být v tomhle tom férovej to zatím teda není. Ale pokud nebude a dá fakt jenom těch 12, nebo i kdyby dal 100 těch, jako, těch příkazů, tak je to furt málo, nesmysl. Nebo pro, pro lidi, co mají 5 tanků, tak je to v pohodě, jo. A pro lidi, co mají 150 tanků, tak to v pohodě není. Že tady to jednoznačně že to musí upravit. No jo, ale tady se dostávám do toho, že ono tohle sice by bylo řešení. Jenže Wargaming tu posádku nechce předělat jenom teďka. On to teďka, na začátku, v tom videu na začátku roku, který jsem taky pokrýval, tak tam říkal, že on to bude rozdělit do tří částí, to přejání posádky. A to znamená, že kdyby to tady to takhle udělal potenciálně, nebo my bychom to změnili ty skilly, tak může za dva měsíce přijít nová aktualizace, která to bude měnit znova, a my bychom to museli měnit znova. Pak přijde další aktualizace, která to znova změní, a my bychom to museli znova změnit. Třeba jedna z věcí, co říkal, že bych chtěl změnit Gaming je, že byste mohli používat jednu posádku na tři tanky takže to, jako kdybych já mě měl třeba měli posádku tady na devítkovém tanku a na desítkovém mě bych to oboje měnit a pak to při World změní to, že bych mohl použít posádku na oboje, tak je, je to zase strašná komplikace pro ty hráče, strašně moc práce to přijde, případně možná znova resetování skill a všechno možného. To jako nechcete. Takže já chápu, proč to Wargaming dělá, že to sdělí na víc částí tu změny posádek a je to v, v úzovkách lepší v tom, že se na to můžete víc zvyknout. Ale tady to je dost nedořešený. V případě, že se to takhle bude postupně měnit, abyste museli jako tu posádku stát víckrát, tak to je hodně protizákaznický. A tak trochu mi to připomíná, jestli to nedělá schválně takhle, že to rozdílí na ty části kvůli tomu, že je že to taková to, jak jsem říkal, ta hořící žába, že postupně přidává pod kotlem a ty změny jsou, když jsou menší, tak to spíš, spíš to zkousneme, než budou velký najednou. Takže to je taky možno, co se tady může dít. A nebo je to taky možnost, že teďka to udělal schválně takhle a dal tam schválně třeba ty příkazy, které zbuzdili hodně kontroverze, že jich dal málo. Takže se lidi tady na to, pak working ustoupí, udělá to něco, všichni řeknou, jo, dobrý, a zapomenou na něco jiného. No, to je taky taková taktika šrapneu, že to tam hodí, šup, nějakou bombu, lidi se zaměří na to, že tady, aha, příkazy špatný, a pak jako to, že mám tady ty skvělé velkou výhodu tím, lidem, který nemají, už to tolik nebo vnímat. Je to možný, nevím. Já jsem schválně s tím videem nechtěl spěchat, chtěl si to trošku rozmyslet a tak dále, ale jako čím víc jsem o tom přemýšlel a to, tak ono jako, jako takový to neudělá změnu, že by to z vás udělal hráček, který má 50% vítězství na 60% vítězství, to ne, ale v kombinaci s těmi ostatními věcmi, s tím, že máte třeba silný tanky, bonový bavení a tak dále, tak už to zkrátka, on to třeba ty dvě, 23% body vítězství udělá. Oproti tomu člověku, který má základní bavení, má špatný posádky, nepoužívají jídlo. Ten rozdíl to bude. A k té posádce nové mám ještě dvě věci. Za prvé, že se mi teda, co se mi líbí, je, že ty skilly jsou všechny aktivní od začátku a nemusíte na ně čekat, jako třeba tady u toho ten o, specialista, který jsem třeba nikdy nepoužil, protože je to až třeba pátý skill, co bych chtěl použít a ono potom, než se to aktivuje do 100%, potřebuje strašně zkušeností. Takže to, že je to aktivní od začátku, ať se sl slabším efektem je super, to se mi líbí. A ještě jedno, co jsem teda chtěl říct, je, že tady tvrdí, že úroveň hlavní kvalifikace bude u ní všechny, v téměř všechny specializace výjima betu ve zbraní. Jinými slovy, čím víc budete mít na tom volitovi víc procentních bodů, takže tím víc vám to dá, ale tím víc to zlepší ty skilly, například ten průzkum, tu maskování a tak dále. Ale tady tvrdí, že to teďka bude, a mi teda přišlo, že to, nebo jsem si tak na 80% jistý, že to takhle bylo vždycky. Ale pokud to o čem mluvím, tak vám to ukážu. Hlavní specializace je tady to, už máte vycvičení do 100%. Když normálně vytrénujete velitele, tak můžete mít buď nějaké 75% za, za nějaké kredity nebo 100% za zlatějáky a tak dále. Do začátku máte 100% a pak to můžete zlepšovat ostatního věcma. Ty to můžete zlepšovat 5% per kamat, to jsou 3 ve zbraní a 10% tady máte to spotřební vybavení. to, je, to je jídlo případně, bych tady dal tu ventilaci, tak ventilaci a směrnici, tak bude mít to velitele bude na 126%. A ostatní černé posádky mají ještě víc, mít, mají 139%, protože oni mají ještě bonus od velitele, který taky podle to, jak je dobrý. Když máte na 100% velitele, tak dá plus 10%, teďka má na 126%, tak to dá plus 12,69 nebo kolik procenta. Takže víte, že tady ten nabíječ, teda ten střelec má 139% kvalifikaci a ta kvalifikace zlepšuje právě třeba to, jak jsem říkal, to, ty kritické zásahy. Já teda byl přesvědčen, že to takhle fungovalo vždycky. Pak jsem si všimnul, že u intuice, když ji máte, když tam mám ventilaci, tak ona ta intuice funguje tak, že to nějak třeba 10% z toho, jak nabíjíte, tak za to vám to změníte náboj z jedno na druhýho. A když si nadám ventilaci, tak že se to zrychlo hodně víc, než by mělo jenom tím, že okolik mi to zrychlí ventilace, to nabíjení. Že třeba bych čekal, že to bude z 2,5 sekundy, že to bude třeba na 24 sekundy, potom ještě na ventilaci, a to bylo třeba na 1,2 sekundy, jo, hodně rychleji, než by mělo. Takže jsem viděl, že ten efekt, že ta ventilace boostuje, zlepšuje ten efekt i toho, i i toho, když máte tam právě to, to, i toho perku. No a když máte třeba dva nabíječe, tak ten efekt byl ještě větší, protože to boostovalo ty dva nabíječe. Tak si schválně udělal tady screenshot z garáže s tankem s Panzerwagonem. Tady je to, to z toho starý aktualizace, se A mám tady kamufláž plně vetrénovanou a i té jakým jaký mám a všechno možný. A ta kamufláž má 42,29%. V nový aktualizaci, vzhledem k tomu, že teďka to Prey teďka to ovlivňuje a předtím to neovivňovalo, ty bratry ve zbraní a co tam mám a jídlo, tak by ta procenta měla být větší. A jsou úplně stejný. No, jsou úplně stejný. No, to samý dohled je úplně stejný, když je mám třeba o 2%, 2%, 2 body víc, ale je to úplně stejný. Takže podle mě to je furt, furt tak takhle bylo vždycky, jako jsem si teďka uvědomil, že to tak je, nebo, nebo nevím. Já si myslím, že to bylo vždycky. Po 80% jsem si jistý, že to bylo tak byl vždycky. Je možný, že ne, ale příliš přijde mi, že to tak bylo a že teďka jenom tvrdí, že to tak je, nevím. To, tohle, jestli někdo o tom víte víc, tak mi napište, protože by mě zajímalo. A podle mě to takhle bylo vždycky, že ty jídlo, e ventilace a tak dále zlepšilo ty ostatní skily, proto to boostovalo tu kamufláž a tak dále. Ale pokud říkám, pokud o tom víte něco víc vy, tak mi napište. Takže to bude z této videa o posádkách všechno. Jsou tam věci, které jsou dobrý, a i docela dost, ale jsou tam věci, jaké, které jsou špatné a které směřují tady k tomu, o čem jsem mluvil v tom videu dva roky zpátky nebo rok. A to si myslím, že není úplně dobrý, vzhledem k tomu, že ještě tady máme nějaký to předplatný vodplas, o kterém chci mluvit v nějakým dalším videu. Takže tady si myslím, že by working se měl zastavit a možná to ještě zase rozmyslet si, protože poprvé řečeno, kdo tady to žádá, možná bych trošku ubral na plynu tady jinak může mít potenciální problém. Takže z toho videa o posádce je to všechno, já jste se ještě udělám video o tom vod plus, protože jsem sice dělal jako, takový jako výzkumný, ale to jsem nevěděl ještě jak to bude, v ten samý den to pak znal, jak to, jak to bude vypadat, tak o tom chci udělat video, a ještě o těch japonských stíhačích tanků z toho se chci udělat video, takže na to se můžete těšit. Ale z tohoto videa je to teda všechno, já jsem gotový a čau.